Čau Kuchařice, já vás zdravím u Evíka v kuchyni a zase je to u mamky v kuchyni. A mamka teď přišla s tím, že našla v časopise recept na zmrzlinu jahodovou, tak ho jdeme vyzkoušet. Takže já vám jenom řeknu, jo, jahodová zmrzlina se smetanou. Suroviny na 4 porce, 2 smetany ke šlehání, 4 vrchovaté lžíce medu a kilo zralých jahod. My to budeme dělat z půlky, protože máme půl kila jahod. Jahody nakrájíme na kousky, pár jich necháme na ozdobu. Vložíme do hluboké plastové misky a ponorným mixérem rozmixujeme na hladké pyré. Ke kaši přelijeme smetanu a med a pomocí metličky vše dobře promícháme. Směs zatím zhoustne do jemného krému, který rozlijeme do misek nebo vaničky vhodných na mražení. Nejvýše 2 cm pod horní okraj. Misky uzavřeme víčky a vložíme do mrazáku stuhnout. Zmrzlinu vyklopíme z misky, necháme ji chvíli povolit, aby šla krájet, nebo z ní šli naběračkou vykrajovat kapečky, takovou tou na ty, víte co, na ty kapečky. Jednotlivé porce podle chuti polijeme čokoládovou polevou, která na studené zmrzlině okamžitě stuhne. Takhle je to ten receptík, byste chtěli. A jdeme na to. Babi, řekni čau. Čau. Tak, takže jdeme rozmixovat jahody. Tak, teď to máme rozmixovaný na pyré, přilijeme smetanu a ten med. Lžíce medu. A protože to děláme z poloviční dávky, tam bylo psáno na 4 porce, takže tohle znamená, že budou 2 porce a jedna bude moje a jedna babičky a na dědu nic nezbyde. Na to vymysleli, co? Ha, ha, ha. Tak a teď pomocí metliček to pořádně rozmícháme, spojíme. Babička má rozbitý tyčák totiž, protože to dělala takhle. Vypadá to krásně a strašně ty jahody voní. Tak, takhle to máme. To vidíte. Možná, když by se to ještě chvilinku mixovalo, nevím. Je to dobrý, jsou tam 2 lžíce medu na tu půlku. Klidně můžete možná, viď, přidat i med ještě, kdo má rád sladší. Takhle si to přelijete do nějaký misky plastový. 2 porcí víc. Bude víc porcí, samozřejmě určitě, že jo, tak když si dáte. A necháte stuhnout a pak si dáte ňamku. Tak to byla taková rychlo zmrzka. Tuhle jste mi dopsal, že dělám krátký videa. Tak já nevím, určitě se polepším, to slibuju, jsem pionýrský. A tohle je zrovna kolik? 3 minuty 4, no. Já vím, tak něco je krátký, něco je zase dlouhý, ale určitě budou zase dlouhý. Takže přikrýváme. Takhle to vypadá. Babi, přiklop to a jdeme do mrazáku, tak kuchařici, vyzkoušejte to. Mějte se krásně, čau. Čau. Babička už umí zdravit. Čau, čau a dobrou chuť.